Za mikrofon usedne další zajímavý host rozhlasového tandemu. Na tandemu se teď vrátíme do poloviny 19. století, do doby, kdy psali svoje básničky Jan Neruda a Vítězslav Hálek. O těchto dvou spisovatelích, o jejich životě, taky o jejich ženách a o hrdobcích se budeme povídat s gymnaziálním profesorem Havlíčkobrodského gymnázia Hynkem Bouchalem. Otázky a odpovědi nejen na rozhlasových vlnách uvidíte už za okamžik. To slovo tam plní svoji funkci a myslím, že i plní dobře. Sledujete vysílání informačního televizního kanálu Vysočiny.